Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Railworks a dneska tady máme pokračování v našem náhradním vlaku za ICE, nejspíš trojku. Pokračujeme zhruba tam plus minus, kde jsme minule skončili. Jinak doufám, že se vám minulý díl líbil, protože tohle to nahrám asi den potom, co jsem nahrál tam ten minulej, jelikož kdy vidíte to video, tak tady zřejmě, nebo ne zřejmě, ale určitě nejsem doma. Tím pádem si to musím přednatočit. Přetočit, jo. No, 201. Chtěl jsem to tady nahrát znovu, jo, že bychom jeli. Že bychom, hele. Láček, prťám. Azar, kolega teda. Chtěl jsem to teda, že bych to najel znovu z Berlína, aby nám fungovala ta ZIFA. Ale, jelikož mi to stejně pořád padlo v tom Berlíně, nevím proč. Tak jsem to prostě na to kašlal a to. A bohužel zase pojedem bez té ZIFY. Respektive s ní, ale ona nefunguje, jakože se nerozsvítí jinak, jako funguje, že by to ona se ozve. Po případě rychlo brzdou se ozve vždycky, že? To jo. Jinak doufám teda, že se vám to líbilo. Dneska nejspíš, jo, ozve se dobrý. Dneska nejspíš dojedeme do stanice Luderstadt-Wittenberg, kde teda stojíme, kde teda konec, je konec týdne aktivity. A pak si musím udělat novou, protože ještě nemám hotovou. A pojedem pak jako na nový zase, ať není tak dlouhá, ať to nepadá tak často potom. No. Tak, tak. Tak, tak. Jinak vidím. Je tam vlak vzadu nebo nevidím, já musím to zdát, nevím. Nevím, nevím. Jo, je tam vlak, ne? Nej na naší kolej. Jo, to je, jo, tady se vlastně takhle rozdvoje. Jo, tady si můžete všimnout dvou osobních vlaků, vlevo máme metronom, vpravo máme klasickou DB soupravu. Vím, že ten metronom by tady nejel, jo, ten jezdí mezi Hamburkem, nebo u Hamburg, Hanover a takhle, jo. Ale dal jsem ho sem, aby to bylo taky zajímavější. Tady máme nějaký nákladku, kam ještě přidížíme, takže jsme vzali dvě mouchy jednou ranou, že jo, osobák a náklad. To je docela dlouhý, jako. Docela dlouhý. Nějaká 186 na vepředu. V čele. A vezme nějaký návěsy. Chtěl jsem si stáhnout ty návěsy, nevím, jestli to někdo zná, ty LKV repainty, ale bohužel nějak mi to nejde, no, takže nevím. Budu se na to muset podívat nějak. Tak, tak. Jinak dneska bychom to teda měli v pohodě stěnou, nevím, jak dlouho nám to bude trvat, ale jelikož to sice je to 42 km, ale 1200, jo, takže myslím si, že to uteče rychle. Sice tady nestavíme už nikde, ale to nevadí. To nevadí. Tak tady jdeme v nějakém lese. Ten byl 53, tedy 53,2, jo, takže je to od Berlína nejspíš. Takže už jsme ujeli 53 km, zhruba 50 km jsme ujeli už. To je pěkně. Tak, tak. Auto nám přejelo přes most. Ani nevím, jak je to vzdálenostně dlouhý, takže si můžeme pojít ještě to nějaký 40, takže to je nějaký 95 km z Hamburku, teda z Hamburku, z Berlína do stanice Luderstadt-Wittenberg, do Luderstadtu, že jo, nebo jestli takhle skloně, to nevím. No a pak je to nějak plus minus to samý, takže nějakých 200 kiláků, že by to bylo. Ještě to je zase blbost, že jo. Protože když je to 200 km, tak to neujedete za hodinu tu trať. No nevím, jak je to dlouhý. Je fakt, že zase nejedete celou dobu 200. Nějak to bude, no. Podle mě kolem 200 to nějak bude, třeba 250 km nebo takhle to nějak bude, no. Máme nějakou louku nalevo. Tady tam máme krávy, tady nějaký pole napravo zase. Pěkný, pěkný. A my tady frčíme 200, že? A jo, no. Moc pěkný, jo. No. Jsme spotřebovali 312 kWh za tenhle díl, což je pěkný, no. Protože se, tohle se neukládá, to je jaká, jakoby ta, a ta, dalo by se říct, trochu zbytečná informace, která, když si to uložíte normálně klasicky, tak to se vám neuloží, jo, přes tohle. Tak to se vám neuloží. Ale tím pádem k tomu se jedině nějak sčítat mezi tím a myslím si, že je to zase tak důležitá
Informace není, no. Samozřejmě, kdo chce, jak se to může spočítat. Tak napřed 200 volno, krásně. Nádhera, no tady už pojedeme, nebo jedeme furt dorovna, že jo, protože jsme Intercity Express. Prostě máme tu skoro nejvyšší kategorii, tím pádem si myslím, že nás nic, moc žádný vlak nezastaví, maximálně něco na trati, že by se stalo, že jo. Jako v minulém díle třeba. Kdo určitě neviděl, tak se určitě podívejte na minulý díl. To je jaká, taky nějaká větší stanice. Tady nic nestojí. No tak se to přede v tamtý stanici, nebo respektive zastávce, ono tam to bylo nějaký předjízdné nádraží, nebo jak se to jmenuje, ne? No, pěkný. No ono, když takhle stojíte na té zastávce a vlak kolem vás projede 200, tak jako to musí být taky pěkný. To musí být hodně rychlý. Tak jinak nejspíš tohle video vyjde. Nejspíš ještě dneska. Nejspíš to vyjde v pátek. Nejspíš asi v pátek by to mělo vyjít, že jo? Protože v pondělí, ne v pondělí ne. V úterý by měl vyjít první díl, vlastně z toho, co jste viděli, a v pátek nejspíš vyjde ten díl, na který koukáte. No já ho nahrávám v sobotu. Takže zhruba za týden vyjde ten díl, pro mě teda. No a my tady krásně uháníme 200, jo, pak bychom si někdy mohli vzít ICčko a... Když plán, nevím, jestli jsem o tom mluvil v minulém díle, ale plánuju si koupit od Virtua Railroads tu BR-146. To se mi hrozně líbí a budu si s ní jezdit nádherně ty osobáky. Je to propracovanější hodně, že jo, než ta normálně od Steamu, nebo jak bych to řekl. Tím pádem s ní se bude jezdit hodně líp, no. Takže se na ní dost těším. Uvidíme, jak to jde. Kdy budu mít. Uvidíme. No, krása, máme pořád volno, což je pěkný. Nic nám nebrání v cestě. A snad by teda už ani nemělo bránit, když to řeknu takhle na rovinu. Takže tady už by nic nemělo být speciálního. Volno na odezdu a nádhera. Jo, když se pojáme, tak je to nějakých 20, no už jenom 25 kiláků, přes chvilku to bylo nějaké 45, jo. Takže je o 20 kiláků víc. Respektive méně, protože už jsme těm 20 kiláků ujeli. No a nebo 45 je o 20 víc, jo, než 25, no. Taky se to dá takhle říct. A jen tam budeme za chvilinku. Jo, ta Zifa mě jediná štve, no. A naštěstí LZB, PZB, nebo PZB, nevím, jestli funguje, ale LZB funguje dobře a jakoby celá funkce lokomotiv funguje super, takže aspoň tak. No a nemusíme mít otevřený naštěstí tohleto a tady by nám to ukázalo, jo, můžeme si počkat. Nám to ukáže jakojí, nevím, takovou texturu žlutý a šedý, můžeme si počkat. Jo, ne, tak žlutý a černý, jo, tak takhle a v tom případě by se nám, nebo v té chvíli by se nám rozsvítila vlastně Zifa. Tak. Co pak je, jo, už se nám, jo, na 40, jo, tak za 9, počkej to za 9 kiláků, to jsem dal už 20 kiláků za 9. Na 40. Počkej, já jsem říkal, že tady nic nebude, já jsem taky nic neplánoval. Jdeme tady do té odbočky. Ježiš. Já jsem tam nedával všude ty body, ježiš. No. Tak tohle jsem ani neplánoval teda já, popravdě.
ale ono, když vytvoříte aktivitu, tak vás to vzalo, nebo tady si můžete všechno podle těch hýbek, tak nás to vezme přes nástupiště, což je super. No. A naštěstí je to až za nějakých 7 kiláků, no tak si můžeme říct, že mimořádnost, že jo, kvůli opravě koleje třeba, nebo já fakt nevím. Naštěstí jsem tam nedal žádný provoz, no, protože to by bylo horší. A tak to bych zase tam měl chybu v editoru a všiml by si to. No, tady stojí na předvěstí, tak asi něco pojede proti nám. Nejspíš jo. Tak, já se tady vložím. Nebo nejspíš, možná teda. Přesně nevím. No, asi nic. Nebo nevypadá to. Nevypadá to, no. Můžu pojít takhle. Jo, něco tam jede. Něco tam jede. No, taky jsem jenom chtěl říct, když, jestli jste mi tam nějak radili v minulém díle, nebo nějaký psal nějaký otázky, tak na to nemůžu reagovat, protože takhle teda předtáčím, tím pádem za to se omlám, ale budu na to reagovat zase třeba v příštím díle. Tak nám to stáhlo, už nám to stáhlo, respektive už nám to stáhlo výkon. Jo, tady máme. Tady máme rychlík. No, nevím proč. Jo, to je fakt dobrý. Nevím proč tady stojí, asi tam má na předvěstí něco čekám. Nejspíš jo. Nejspíš ano. Jo, už nám to je brzdí samo. 3 kiláky, 3,5, teda 3,5, 2,5 kiláku zhruba teda. Nádhera, jo, to LZB je fakt jako bomba. Kdo s tím nejezdí, tak doporučuji jezdit. Samozřejmě, kdo to má radši na ruku nebo takhle, tak je jasný, že ono na tu ruku je to někdy lepší, ale... Ale přece jenom to LZB je jako opravdu super, no. Tam vidíte aspoň, jak to funguje pořádně. Akorát tohle mě trošku štve, no, že tady, tak snad vám to nebude tolik vadit. A nebo teď mě napadá, proč tam stojí, že jsem mu dal možná třeba omylem vyšší čas rozjezdu, potom, jo, to je možný, no. Nevadí, jo, tady máme předvěst, očekávej 40, jelikož je pod tím 4, to potvrdíme, no, je to, jak jsem říkal, v minulém díle, nevím, jestli to mám taky potvrzovat, nebo ne, nechci dát rychlobrzdu. Teda nechci pokoušet rychlobrzdu. Tak tak jo, dobrý je na tom, že vám tuto 40 naplánuje opravdu úplně skoro, nebo skoro úplně přesně před to návestidlo. Tím pádem nepojedete zbytečně potom tolik tak dlouho pomalu. Jo, protože tam máme návestidlo se 40. A teď jdeme ještě 55 krásně. Jo, že opravdu to vyjde. Skoro přesně, akorát, že když jsme jeli 200, že jo, tak když jedeme teď 40, tak to připadá skoro, jak kdybychom stáli, no. Což je pravda, no. To je pravda, no, když jsem jel třeba s ICčkem na trati z Mnichova do Augsburgu, tak kdo možná ví, že jo, tak tam je rychlost 280 km za hodinu. A když jedete rychlostí 280 km za hodinu a potom se přiblížíte k Mnichovu a tam vás to zpomalí na 120, tak to vypadá, že skoro stojíte. Protože vám si řeknete, 120 je rychlý, ale když jedete 320, dejme tomu třeba 20 minut a pak najednou jedete 120, tak ten rozdíl tam je. Protože to je přece jenom o 200 km, ne, to není, vlastně 320 to je ICčko umí, ale my potřebujeme. Tam je 280, že jo, takže o nějakých je to 280, takže je to o nějakých 160 km rozdíl, no ono se to. No a tady máme vlastně taky 160 km je rozdíl, jo. Tak takhle nějak to vypadá. Ale tak to schválně zkusíme, jo. Když to nepotvrdíme, tu 40, tak teď mi to nevadí, že nás to zastaví. Protože teď stejně jedem pomalu. Tak schválně. Asi ne. Ale přece jenom pokoušet to radši nebudu, většinou to mačkám, protože já jsem řekl z PZB, protože přes LZB většinou za stolik nejezdím. Počkej, pádio. Pádio, teď tam je. Tady je 200 danek, to je superový, no. Jo, ono možná to nějak vyjelo a pak si jelo. Ono přece jenom tady je 200, tak to možná čte nějak tu trať a respektive... Já jsem to nestihl zmáčknout? Ne, nestihl, aha.
Jsi říkal, ne, proč to zastavila, já jsem to nestihl zmáčknout. Super, tak počkáme, až se dofouká, jo, tady je super tlačítko odbrzdivač. Když se nám tam brzda, dobrý, už to funguje. Jo, musíte to vždycky potvrdit, jinak superová věc je taky, jestli chcete poradit, a když potřebujete projet stůj a máte PZB, jo, vidíte, že se začínalo odbržďovat a tam mám furt výkon a ono se to rozjede, jo. A nedám tam maximální, dám tam nějaký takovýhle. Jinak když potřebujete přes PZB projet stůj, tak zmáčknete všechny tři najednou a ono vám to povolí. Nebo mě to teda vždycky takhle povolilo a to jsem se díval i na nějaký videa, tak to taky takhle dělali. Buď to je to jenom nějaký bug nebo něco takového, ale bohužel to hodně lidí, co jsem se díval na nějaký německý youtubery, který takhle točí ty, ten train simulator. Tak. A mně to taky fungovalo, takže jenom taková rada pro vás. Jo, nevím, jak je to ve scénáři, jestli vás to taky nevyhodí, to úplně nevím. Ale vím, že takhle to aspoň funguje. No a my teď musíme čekat, než naše dlouhou, super dlouhá série, teda série, souprava, projede. Že má nějakých 11 vozů nebo 12, že jak jsme měli spočítat, nebo 11 a 12, lokomotiva 2, 4, 6, 8, 10, 11 by to mělo být. Když jsem počítal dobře. Takže už jsme na rovný trati, tak jedem. Máme furt 40. Jedem. Musíme opustit nejspíš obvod vyhybek. Dáme tam maximální výkon. No a jedem. 200, jo, tam už je 160, tak to už je asi do Lutherstadtu. Jo, 7 kiláků, jo, tak to bude už Lutherstadt. Tak schválně můžeme zkusit jestli za 7 km. Zkusíme zrychlit na 200, respektive ne za 7, protože za 7 už pojedeme 160. Takže jestli do 7 km zrychlíme na 200. Nebo spíš do nějakých 5, no. Uvidíme, no. Jinak některé ty lokomotivy od Steamu normálně, takový ta, třeba ta BR-146 nebo ten řidičák, takový ty normálně od DTG, myslím, že to je. Tak ty klasicky mají taky LZBčko, funguje to taky, nefunguje to tak dobře třeba jako tady, jo, že vám to třeba brzdí tak jako cukavě hrozně, ale funguje to a taky se s tím dá jezdit, jo. Tak schválně, podle mě to nestihneme vytáhnout. Tady jenom kopce teda, nebo dostoupání. No pojedeme sice klesat budeme a pak zase stoupat, no takže bude to jedno. Podle mě to asi nestihneme, když máme zase 5 kiláků ještě, což je... No, ono zase pojedeme čím dál tím víc rychleji, takže to je jedno, jo. No tak jsme měli aspoň takový obzvláštnění tady. Tak kouknem. Podle mě to nestihneme teda. Že to projedeme 150, to už bychom museli jet podle mě. Že tam taky musíme brát tu část, kdy musíme brzdit, že jo, nebo kdy se to bude automaticky LZB stahovat tu rychlost. No, nevím. Zichu potvrdíme, že už je to i analogově. Nebo řekl bych tak analogově, jestli tomu neříká analogově, to nevím. A tak jako, dalo by se říct, že dobře digitálně by měly být čísla, tady to máte jako zobrazený graficky nebo takhle, nevím jak to říct, no. No analogově prostě. Skválně si to stíne, jo. 3 kiláky, respektive 2,5, už nějaký 2,7 nebo takhle. To nestíháme na 200, jako na kolik je to, 160, 170, 180, 185 jsme nejspíš dali. Jo, 185 jsme dali, ale hele 194, že bychom to dali, ale to bude hodně těsný teda. Já si můžeme otevřít F3, protože pojedeme maximálně, jo už to. No 190, jako skoro jsme to dali, dalo by si říct, že jsme to klidně dali, protože jsme to skoro opravdu dali, no. Akorát jo, dobře, už to brzdí. Jsem se tak, že to nechce brzdit. Jo, tak já jsem asi dal blbě ty časy těm vlakům, že tady stojí ještě, no tak. Co se dá dělat? Tak, 160, jedem, nádhera.
No a už tu tedy stáhnu klidně výkon a budeme se soustředit na brždění do stanice. Někdy kolem ve 35 jsme tady začínali, takže by to mělo být nějakých 25 minut možná, což je v pohodě, si myslím. Teď doufám, že to nám nepadne tady, protože jestli to padne, tak už na to kašlánu, a jestli to ani nechce dojíždět. Tvrdíme Zífu. To hlavní nepotřebujeme, aby nám to tady samo zastavilo ten vlak, že jo? No a přijíždíme do stanice, respektive přijeli jsme, dalo by se říct, do stanice Lutherstadt-Wittenberg. Tak, RBčko dáme na max. Elektrische Bremse, jo? Tak já si takhle sladím zase ty a pojedeme až do zádu, úplně pojedeme. Do sektoru A, ne, to je obráceně, takže do sektoru G možná, nebo co tam je. Jo, sektor G. Jo, my tady máme sice volno, ale opravdu tady končíme. A když se máme tady, tak tady končíme. A zastejme uhol z tabulky. Jo, máme odblokovaný dveře. Dobre. Plus minus někde tady. OK, nebudu to otevírat ještě. Pěkný. Pěkně jsme zastavili, si myslím. A nebo já klidně otevřu, už to už je jedno. Tak, můžeme si tady vyfotit takhle nějakou miniaturku. Takhle nějakou. Tam je blbý to návěstidlo, tak si to vyfotíme z druhé strany. Kde máme zábradlí? Takže ono, my si moc nevybereme, koukám. My jsme zastavili pěkně, ale na fotku moc ne. No, tak takhle to dáme třeba. OK. Tak jo, přijeli jsme sem, já vám moc děkuji za zhlédnutí tohohle dalšího dílu. Omlouvám se jenom, že jsem nemohl reagovat, protože si to přetáčím a to jsem když tak ustaloval na začátku dílu. Pokud jste neviděli minulý díl, tak se určitě podívejte. A pokud se vám tato série líbí, tak dejte určitě palec nahoru, ať vím, jestli můžu pokračovat dál, nebo můžu, jestli chcete, abych pokračoval dál. Já už jsem nedokončil. No, už teď to nejde a nebudu to odklikávat. Tak jo, děkuju moc. Jestli u mě nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, popřípadě zvoneček, aby vám přišla notifikace. Nebo napište nějaký komentář, jestli se chcete na něco zeptat, nebo něco mi doporučit, nebo doporučit ohledně německých tratí, nebo naučit mě ohledně německých tratí třeba těch systémů. Takhle jo, už nás to vykoplo. No, a nebo určitě dejte teda palec nahoru, ať vím, že se vám tato série líbí. Tak jo, děkuju moc za zhlédnutí, mějte se a ahoj.